Tak my jedem v Estóniu. Z Helsinky. Z Helsinek jedeme v Estonsko. Do Estonska. Je před Velikonocema. Pátek 20. Takové číslo? 25. března 2016. Vzali jsme si kabinku, protože bylo úplně narváno. Máme talinský vysílač. Tam jsem vlastně bydlel kousek a to jsem bydlel u toho, u Geni, když jsem ještě pracoval v Talině. No, my už přistáváme pomalu a je už je vidět Talin. Jsme naprdeli lodi. Kam dneska to bylo tak strašně nabitý, že i vzadu, zadní paluba vlastně na výjezdu je plná. My jsme neměli takový štěstí, my jsme byli vlastně v přízemí, ale bylo ještě místo na můstku, tak nás posadili na můstek a vytáhli ten můstek do prvního patra i s autem. No, a ten hadr. A tady je moje kačena. Teď se půjdeme podívat na to, jaký mají kajuty tady. Pojďme se podívat na to, jaký mají kajuty. Od Fink. Fink. Dani, halo. Kolega je vás. Thank you. Takže teď jsme v centru, nebo na župě. Tady máme naši kabinku. Takže takhle bydlíme. Takovýhle kavalce, jako ve vězení v tůrmě. Krásný výhled na moře. No tady vidět kousek moře je teda, no. Tak, tak. Tohle to jsem prosím já. Tohle to je Léňa. Strašně ráda. Já zavřu, ať nás tady neruší. Tak. Se podíváme na vybavení. Tak, krasivo. Pěkné. Říkala Léňa, že tady, jestli byla paní nějaká širší zadnicí, že by se sem nějak nevyšlo. Na toalet by nic jelo, víš tam? No, vidím, že toaleta je tak blízko k tomu. Ty písat не хочешь, кстати? Кстати, хочу. Вот, потому что сейчас поедем на машине, ты будешь танцевать, чтобы писать хочешь. Takže, kolik to může mít? Tak 10 metrů čtverečních, podle mě. Aha. Ну я не знаю, тут видео пока снимается, можно было уже идти, пописать и идти. Нет. Je protivná tato ženská. Konec.